Ahoj děti. Pojďme se dnes podívat na stranu 11, nadepsanou A11. Tahle stránka je o nakupování a začneme prvním cvičením. Jaké je zadání cvičení? Prosím, přečtěte. Přečetli jste samostatně, tak teď já. přečti a vyřeš úlohu budeme řešit tuhle tu slovní úlohu na nakupování a nejdříve přečteme zadání této slovní úlohy. úlohy. Tak pojďme společně. Olga kupuje jedno pravítko a jeden sešit. Kolik korun stojí nákup? Pozor, je zde otázka, kterou hezky to přiskočilo. Já, si... Potrhnu, výborně, pravítko zatím odložím, no a jdu pokračovat. Takže mám podtrženou otázku, přečtenou, přečtené zadání slovní úlohy a jdeme řešit. Tak znovu pro informace, Olga kupuje jedno pravítko, tak jdeme tady je na ten regál, jestli tady je pravítko P, Ok, obál, notísek, tuška, guma, ořezávátko, trojuhelník. No, jako pravítko bychom mohli považovat ten trojuhelník. A ten stojí 15 korun. Takže do příkladu i hned zapíši 15. A mám tady nějaké znázornění. Tak, znázorní v peněžence 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15. A zvládnu to i v měšcích. Takže tady 15. A vím to, abych to měla rychle. 2 a 2, 4 a 2, 6, 8, 10 plus 2, 12, 14 a ještě pod do 15 potřebuju jednu, takže jednu korunu. Jo, a tady to uděláme rychle, 10 plus 5 rovná se 15. Tak a jeden sešit, takže budu přidávat plus a teďka cena jednoho sešitu, jo, tady. A ten stojí pět korun, tak 15 plus 5, takže rovná se, takže tady ještě ubyde pět korun, které zaplatím, takže je označím tady také 5 korun, utratíme za sešit a tady ha, také 5 korun. Takže kolik se to rovná 15 plus 5 rovná se 20. A 20 mám znázorněno jak v peněžence, tak v měžcích jednom i druhém. Výborně. Takže ta otázka, kolik korun stojí nákup, nákup stojí 20 korun, tady je nápověda, takže napíšeme, Odpověď. Nákup. Je ta odpověď, to je věta. Na začátku věty velké písmeno. Nákup. Kup. Hodně nákupů. Tady teď mám nákup. Nákup. Dlouhé A. Druhé slovo. Stojí. Stojí j, ne, stojí, stojí, vypočítali jsme 20 a čeho korun. Ko run. A na konci věty, na konci odpovědi, tečka. Tak, máme, přečti, vyřeš úlohu. Tak a teďka kontrola, řešení. 15 plus 5 rovná se 20. Nákup stojí 20 korun, tečka na konci, bezvadný a všude všechno zamalovaný. Bezva, takže já jsem to vyřešil, no a teďka to čeká na vás. Zkuste to nyní úplně samostatně. Zvládnete to, určitě.